Pod kamerou klubové televize útočník motoru Michal Šviálek. Michale, kde hledat příčiny dnešní porážky? Jak jsem tady už jednou říkal, byli jsme všude druhý, dneska nám to asi moc nejezdilo, nedohrávali jsme souboje a to ten zápas rozhodlo. Chomutov přijel, byl o třídu lepší a vyhrál. Je Chomutov zatím nejsilnějším soupeřem v porovnání s těmi prvními dvěma zápasy? Tak za kým se zdál být, ale může to být i tím, že my jsme měli špatný zápas a prostě kým to mohlo být. Teď jedeme do Chomutova a tam musíme předvést úplně jiný hokej. Ty jsi to sám zmínil, v úterý do Chomutova. S čím tam nastoupit? Jak zlepšit výkon? Tak ručky víc bruslit a dohrávat souboje, protože to nám tady chybělo. Prostě ten krok navíc tam dneska nebyl. Když tam byly nějaký puky náhodou, protože ke šancí moc nebylo, tak tu druhou dorážku už jsme neměli a Chomutov nám to vyhodil a jeli na druhou stranu. Když porovnáš Chomutov v základní části a Chomutov teď v baráži, je tam nějaký rozdíl? Tak v té baráži je to asi trošku jiný hokej. Je to takový zodpovědnější, myslím, ale na druhou stranu je to zodpovědnější ze všech stran, jak od Olomouce, od Slavie určitě taky, protože nikdo nechce nějak propadnout v té baráži. A co jiného může být jinak, nevím, ale prostě ta zodpovědnost to může rozhodovat. Díky moc a ať se daří. Díky.